USAID to je monstrum, které profízlovalo svět. Skrze struktury CIA a ve spolupráci se Sorosovou sítí tzv. Neziskovek agentura organizovala převraty a vnucovala zvrácenou genderovou ideologii, vládu menšin nad většinou, mafiánskou, zelenou a energetickou politiku likvidující místní soběstačnost všeho druhu, organizovala válečné konflikty, organizovala masivní migraci, rozbíjela národní soudržnost a ničila původní kulturu. Globalistickým strukturám pak přihrávala majetky. USAID se stala pouhou legendou, jak se říká v žargonu tajných služeb, zejména pro činnost CIA. Agenturu založil jeden z posledních autentických amerických prezidentů, John Fitzgerald Kennedy, a to v roce 1961. Je proto symbolické, když Robert Francis Kennedy Jr. dnes přiznává, že USAID svrhlo až 83 vlád a že tedy pod rouškou pomoci provádělo nepřátelskou činnost vůči obyvatelům zemí, jímž pomáhalo. To, co je však na celé věci nejšílenější, je, že USAID se začalo chovat naprosto autonomně, nebylo řádně kontrolováno politiky s patřičným mandátem. A to je právě ta vláda Deep State,